Dneska tady jsem po delší době s Radim a jdeme si dát medium skill test, který má challenge 20 minut. Žádná jednoduchá mapa, Rady. Žádná jednoduchá mapa. Zvládneme to dát na 20 minut? Já si myslím, že jo, protože to je střední obtížnost. Vzali jsme si XA21, což jsou prostě jako pík vozidla na skill testy a pokud nám je to nevymění, tak je prostě budeme hrát. Tak jo, tak... Jo, já jsem špatně odbočil, dobrý. Nemusíš na mě čekat, já jsem v klidu, Rady. Já jsem v klidu. Já jsem znám v pohodě. Ten trik. Jako, neznamená to, že jedeme moje video, takže já musím vyhrát, víš? Já chci, aby tady jo, to bylo... Jo, kámo, to máš jako v golfu. Wow, takže ty vytahuješ golfovou kartu, jo? Vytahuješ golfovou kartu, a? Ty vole, kámo, tohle, jsi pomalej. Tohle, by the way, něčí první skill testová mapa. A mě trochu mrzí, že jsem pořád neudělal svoji skill testovou mapu, kterou bych jako zkusil vytvořit, protože, fun fact, no. Když jsem hrál SAMP, tak jsem vytvářel skill testové mapy přes MTA editor. Že je máš ještě někde uložený. Ty krás, to asi ne. To bylo na kompu. Yeah. Já bych musel najít počítač, nebo respektive disk, na kterém jsem ještě hrál to MTAčko, to bylo podle na notebooku. No, kdybych našel svůj úplně první notebook a vytáhli jsme z něj disk, tak bych to měl uložený. Protože tam jsem fakt dělal jako normálně mapy do SAMPu, protože ono to šlo z toho MTAčka jakoby předělávat jako, no, jako editor. A tam jsem dělal své úplně první mapy a dělal jsem tam jak skill testy, tak jsem tam prostě třeba si stavil, jako vylepšoval jsem tu mapu, že prostě jsem tam udělal třeba si baseku nebo takový věci z existujících prostě objektů a v MTAčku byly přesně tady ty různý trubky a wallridy a šlo to právě jako stavit, takže nedělali jsme tam takový prasárny jako přehozy, to nás v té době nenapadlo, ale něco se tam dělo. Ty vole, kámo, já se nemůžu trefit doprostřed prostě. Já mám trochu problém s tím věřit tomu, že tohle je medium skill test a je tam napsáno, že jakoby je challenge 20 minut, když jsem na checkpointu 12 a jedu tady wallridem dolů, to bych musel být přece úplnej loupák, abych to nemohl zvládnout, ne? Přesně. Tady by mělo v GTAčku totiž chybí označení, že ta mapa je prostě jenom špatná. Prostě ty když dáš jako dislike, nebo když lidi dávají dislike, to znamená, že je těžká. Ale tady prostě ty lidi dávali asi dislike, protože... Je špatná ta mapa, prostě no. Jako viděl jsem třeba naši fanoušci dělají lepší první skill testy. Jo, že když si pamatuješ, jak jsme některý mapy hráli, tak to byly prostě jako úplný bangry. Ale naštěstí tady dneska máme víc map od ověřených tvůrců, takže pokud tahle mapa bude moc jednoduchá, máme tady další, na který si to vykompenzujeme. Přesně tak, moc jednoduchá. A já, který s tím vůbec nemá žádný problém. Nemáš s tím žádný problém, Rady, jsi v pohodě, ne? Jednoduchá, můžeme to říkat. Jo, já jsem jenom nehrál skill testy strašně dlouho, to jsou mohli. Jo. Taková ta klasika, prostě, slyším tady Tomáše? Ty vole, kámo, jaký Tomáš, kdo to je? Kámo, slyším Tomáše a to, že... Ne? Kámo, já jsem reálně třeba 2 měsíce, nebo možná i díl nehrál skill testy, jako. Tomáši, jsi to ty? Tomáši? Ježišmarja. Halo? Dobře. Okay. Už jsem se transformoval asi na čtvrtý auto. Jsi už aspoň to tanku? Jakýho tanku, o čem to mluvíš? Ty jsi se transformoval na tank. To je. Tank je obrněný armádní vozidlo. Aha, tady je cíl? Dobře, Rady. Počkej, já to najdu přesně za... Kamo, 4.20. Paty 801. Pojďme na to. Já neumím jezdit na motorce. No, tohle se transform. A je to... Děkuju moc, Rady. Já jsem vám chtěl vybrat... Já jsem na tebe ani nešák! Kamo, tak ty se na mě narazil, je to normálně. Černý, na bílým, zaznamenaný. Absolutně. To meleš. Fakt? Jako, je to vyloženě zaznamenaný. Ty seš high? Kamo, tak až to bude stříhat, tak to uvidíš sám.
já tady jedu nahoru, protože nenechám tady do sebe bourat. Říkám, proč tady je stěna a já jsem ji neviděl? Co teď jako? A, dobrý. Co, jak co teď? Musíš jít po té trubce. Jo, aha, takhle, po té trubce. A ne! Kam teď, jas... Chceš radu na začátku? Rady? Jo. Jeď po té pravý trubce. Já jsem po té prostřední trubce a na konci je stěna. Jo, jsem v klidu. Jsem dobrý. A tady bude glajdík. Jak moc se cítíš na glajdík, Rady? Jenom malej, žádný velký glajdík. Proč nevím, takový... kde jsem to naposledy dělal, abych ti řekl pravdu. Je to takový dětský glajdík, ale to by dělá problémy ta trubka, co? Mě nedělá problém. Teďka jsem spal před... To je nepříjemný. Ale ta mapa už je maličko frustrující. Maličko. Nic, co by se nedalo zvládnout, jo. Ale čeká nás 22 checkpointů. Já jsem teď spadl. 22 checkpointů nás čeká. Já tady musím projet s tím dump truckem do dalšího. Zajímá jenom jediná věc prostě. Proč je taková vesnice, kámo, tak nepřesná? Rady, to jsou tvoje prsty. Ne, prostě jakože zatáčí moc mi přijde. Na klávesnici. Prostě jakoby na klávesnici v GTAčku máš prostě zatočení nebo nezatočení. Ty nemůžeš jakoby ovládat míru zatočení, to bys musel jít na kontroleru. No právě. A glajdík! To byl backflip. To byl backflip. Říkám, to prostě není přesný, ty vole. No nevadí, já se tady zatím posunu s traktorem dál, protože nemáme samozřejmě celou věčnost, chtěl jsem vidět tvůj pokus o glide a říkal jsem si, třeba to dáš na první pokus. Jo a tohle je glide, to je on, to je můj kluk, to je ono. O můj bože, ne. Dump truck, nebo je jenom prostě na jednu část toho skill testu. To není jo, potom... dump truck, tohle je to, ne, na štěr a různý blbosti. No ale oni tomu tak říkají, podle mě ne, nebo ne? Já nevím. Když dump truck je populářský auto, to je fakt pravda. Ale v San Andreasku tomu podle... Ne, možná si to pletu. Nevím. Tak či tak, já jsem si vlastně neuvědomil Rady, že tady v té hře, nebo jakoby tady na tom kanále, vzniklo tvoje první tatování. A... True. A moje první tatování je spojený s GTAčkem. To je pravda. To je... Kámo, takže my máme oba dva tetování, který je prostě spojený s hrou prostě jako. To je krásný. To je... Je to osud prostě. Je já to... zbožňuju tohle z toho opravdu tvoje skill testy, tvůj výběr. To není ani jako, že to je těžký, to je prostě jenom otravný. Je to trošku otravný, není to... Ne, tady budu muset couvat. Tady to bude otravný. Tohle z toho bude hodně otravný. Takže tady musím jako, mít takhle a co? M-team je vlastně taky spojený s gamingem, máš pravdu, no. Je to pravda, tak my jsme jako, všichni jsme začali na gamingu. Jako, sice na Minecraftu. Ale... My jsme se poznali vlastně, spolu jsme se poznali, až když jsme hráli Minecraft. Na Minecraftovém serveru. Jo. Jo. Na tom prvním. Na mém prvním v prohlížeči. Běží ještě Minecraft Classic, nebo už ne? Ty vole, já si myslím, že už dávno ne. Protože prostě jakoby před nějakou dobou existoval Minecraft Classic a to byl Minecraft v prohlížeči. A já jsem na něm měl server. Největší... před nějakou dobou. Největší český server. To bylo ještě předtím, než jsem točil pořádně. Jo, a největší bylo 200 lidí. To bylo hustý. Tak ale to není jako málo. Není to málo, no. No, tak to nemá výkon, ale tady to auto má vlastně extrémní grip, takže to naprosto v pohodě. Tohle už je dobrý skill test, ten je jako takový příjemně otravný. Ale s Radem jsme se... normálně potom, nebo ne? Jak jako, po těch trubkách, nebo po těch kruhách. Jo, nemůžeš jet normálně. Tam boost. Takže jsme se s Radem poznali prostě jako na Minecraftovém serveru v prohlížeči. Potom jsme spolu hráli hry, volali jsme na Skypeu podle mě v tu dobu ještě. Tu dobu ještě, ano. Tu dobu jsme používali Skype. A... To už potom přišel, kámo, TeamSpeak si myslím. Jo, já si myslím, že jo. Tak on ten Skype byl dobrý, prostě, že jsi tam měl jakoby zachování chatu a zároveň hovorů.
ale chyběly nám tam jako ty místnosti, že si mohl kdykoliv jako vlastně přidat nebo odpojit. To je jedna věc, druhá věc je, že ten Skype jakože... Třeba když jsi měl už 20 lidí v té roomce, kam, nebo jako v tom callu, tak už to nefungovalo. Už to byl mes a nemohl jsi tam jakoby zeslabovat a zesilovat. To bylo prostě... Zajímalo, jestli někdo ještě používá Skype v dnešní době. Jo, já si myslím, že už ne. Jako, teď už jako, podle mě jim ujel vlak, že oni kdyby víc se jako soustředili na gamery a implementovali to. Jo, já si právě myslím, že z toho mohli udělat Zoom, víš. Že to a, nebo, spíš... a nebo z toho mohli udělat Zoom prostě jako na business. To je pravda. Jakože víc realistický pro ně. Ale prostě as... Microsoft všechno, no. Co má, tak vždycky jako... No, no jako tak. Prostě. Hele, nedá se nic dělat prostě, je to startup v podstatě, tak jako musíš jim dát nějakou šanci. Jsi na tom dobře rady? Jo. Jo, a tady si už můžeš otočit, to už nevycouvaš. Bacha, ať tady nezajedeš, tady se otoč přes ručku, jinak tě ten boost podle mě jako chytne a bude to no good. Nice, tady ten skill test dojedeme oba dva rady. Tady ten skill test dojedeme oba dva. Tomu věříš až moc. Jo, čekám tady na tebe, kámo. Už dávají sportáky, kámo. Na to, vole, na gravel. A? Počkej, co? Rady! Já jsem tady na tebe čekal! A ty jsi mě takhle podělal! To snad není možný! Ty kráso! No tak tohle je teda... Tohle je poděl století! Tohle je poděl století! Já jsem ještě schválně mlčel, kámo. Já jsem hrozně čekal, aby... Říkal, jestli kouká na TikToky, jestli se nekouká na TikToky. Ne, v pohodě. Dáme si ještě jednu mapu a ta rozhodne, kdo vyhrál tady v tom videu. Rady. Tentokrát. Taky máš divnej spam, nebo to mám jenom já? To není divnej spam, prostě jsme na hlíně. Co je na tom divnýho? Au, jo, dobrý, tak já jsem... Tohle z toho je skill test od autora, který ho hrajeme dost často, takže ověřená mapa, která bude... Jsi udělal schválně? Jsem udělal zase jsem do tebe imaginárně narazil. Chtěl jsi do mě narazit. Nechtěl jsem do tebe narazit. Chtěl jsi do mě narazit. Nenarazil jsi, ale chtěl jsi. To já bych nikdy v životě neudělal. Maria, ty vole. Nikdy. Okay, tady máme prostě už ověřenýho autora, který prostě... Tohle je 90. díl jeho skill testový mapy, kterou my tady jako hrajeme. A jsem naprosto ready. Vždycky zajímá, co to je za lidi, kteří dělají tady ty skill testy. Co dělají v reálném životě. Mapy. Jestli jsou jako na tom fakt mizerně, nebo jako... Nebo a, ne. A co ti vadí? Ty jakoby... To se nelíbí, že někdo dělá takovýhle vynikající mapy. Co ten člověk dělá v reálném životě? Kde bydlí? Já bych to asi chtěl vědět. Já bych řekl, že to bude nějaký Brazilec nebo něco takového. Myslíš? Tady když spadneš, tak ten spawn je tak strašně hroznej, že ti to prostě vytrestá. Tady ten pád tě trestá úplně jinak. To není o tom, že ty musíš hrát znovu. Tady se prostě spavneš na těch, jako na té vzduchotechnice a ty prostě jako delší dobu, než jsi tam dostáváš, tak se jenom dostáváš z té vzduchotechniky. Ten spawn je jenom špatně nastavený, on ti to hodí před to. Před tu vzduchotechniku, akorát, že to je to, že jo. No i tam jsou vždycky dva spavny, že jo, podle toho... Když tam jsou dva lidi, jak on jeden je prostě vždycky trošku vepředu, trošku vzadu, že když je kontakt a jsou dvě auta, tak aby se to prostě nemísl. Tak tohle to je třeba prostě krásný. Tak proč správně neodbočíš, kámo? Musíš jít doprava, až pojedeš do té trubky, jo? Ne doleva, ale doprava. Jenom pro tip. Přátelský. Tak jo. Jsem tam. 6. checkpoint z 20. Jak se dostat do té trubky vůbec? No musíš doprava, musíš se rozjet a zatočit doprava a vyskočit jako na šikmo nahoru do té trubky. Tam jsem teď celou dobu byl, mezi tím, co se dostával přes část se vzduchotechnikou. Jo, takhle, už to chápu. Dobrý.
No tak, tady jsem asi skončil, kámo. Ne, já ti věřím rady. Já si nevěřím, kámo. Ty si nevěříš. Tak to je co? Já znám, své, jako realisticky vím, kdo jsem. Víš, vím, co prostě dokážu. Jako, hele, prostě to, čemu jako věříš, to zvládneš. Třeba já věřím, že bys dokázal běhnout maraton. Tak to seš blázen, kámo, to bych umřel. Ty mě chceš zabít prostě. Pojďme to zkusit. Jakože... Pojďme zkusit zabít, ale ne, pomalu. Ne, já tě... Kámo, co se může stát? Jako realisticky. Co se může stát, když prostě uběhneš maraton? Ne, já umřu jako na cestě. No a tak půl maraton, to je půlka. Právě jsem to snížil 50%. Kolik je půl maraton? 24 kilometrů? Mě vážně chceš, jako já jsem ti něco udělal. Jestli se ti nelíbí, jak stříhám videa, tak to řekni jako na rovinu, to nemusíš jako tady vymýšlet jako elaborátní plán, jak mě zabít, kámo. Kámo, tak pojď čtvrt maraton. Chápeš, čtvrt maraton. No? Existuje něco jako čtvrt maraton? Asi jo. No ono vlastně existuje asi všechno, když to jakoby prostě uděláš, jo? Asi nikdo nezakáže to tak nazývat, ale... A? Ne! Ta trubka je příšerná. Dal jsi to, nebo ne? Hlavně tam musíš mířit doprava, jakože mě pomáhá se rozjíždět, tam kde ti to spavne, tak to je dobrý rozjezd, jakože rovnou z toho místa na šikmo a co nejmín tak, aby se jako, prostě co nejmín letět vzduchem, aby se hned chytil grip a pak prostě jako se modlit. Snažím se, bro, snažím se. Já ti dám jenom tipy, prostě, tipy, triky, jo, na takovýhle prostě situační věci. Kdyby... Tam máš vždycky jako 50% jo. Šanci, že se prostě převrátíš, ty vole. Jako ta šance tam je. Ta šance tam je. Jedu. Teďka narazím do týdne. Aaaa, ne! Do prčic. Já si myslím, že by se měli zakázat GTAčko na tady tom kanále. Co vy na to, lidi? Ne, proč? Je to hrozná hra. Overrated. Nech toho. Rady, to je ta krásná mapa, kterou tady spolu jedeme. To je naprosto vynikající. Co by ti tady na té mapě jako vadilo? Všechno. Ale ne. Prosím, ustem to. Ty krás, to bylo tak blízko. Kam to musíš zastavit na tom lowrideu? Na jakém lowrideu musíš zastavit? No, pod té trubce. Jako teďka jsem vyjel a byl tam lowride a teďka jako jsem tam měl se zastavit na konci. Ale jel jsem moc rychle a nezastavil jsem. Ne, takže jsi nevzal checkpoint? Nevzal jsem checkpoint. Ne. To zní jako čistá bolest. Tohle se už znělo jako projev čisté bolesti. Něco udělám dneska. Ne, rady. Třeba špagety si můžeš udělat. S kečupem. Nebo s příchutí bolesti. S čím jenom budeš chtít? Já jsem zapomněl, že ty jsi kámo. Kečupový člověk prostě. Kámo, tady tu diskuzi jsme měli hodněkrát. Jo, jako... No, jsi prostě špíňák, no. Já jsem špíňák, protože mám rád kečup. Ne, že máš rád špagety s kečupem. Ale tak to je guilty pleasure, to není jako normální věc, to je taková ta věc, jakože... Nemusíš o tom nikomu říkat, ale prostě to jednou za čas uděláš, no, takové jako tajemství prostě. A zase jsem to přeletěl, já se zabil. Já to budu ukončit, kam. Neukončuj to, rady. No. Teďka tady zazděl joke, který tady tohle to bylo hodně zahranou, tady ten fórek. Tak ježíš to, tak to vystřihnu, no, ježíšmarja. A do prčic. Dobrý, ale tady už jsem měl checkpoint, teď jsem v klidu. Tohle je dobrá mapa. Já myslel, že tohle je Amerika, kámo, kde si můžu říkat, co chci. Ne.
Oh, kámo. Tak jo. No, já to tady dávám zatím. Ty seš pořád zaseklý u toho nepříjemného skill testu. Jo. Dobrý. Seš tam? Jo. Nice. Dobrá práce, já tady projíždím... 50 let mi to trvalo, ale dobrý. Tady teď projíždím vedle donutu, burgeru a kuželu v jednom. Nevím, co to je za objekt, nikdy jsem ho v GTAčku neviděl, ale... Musím ho samozřejmě scenit. Protože otravuje můj život na vyšší úroveň, než... Já už... Kam, já nemluvím, já se soustředím, protože tady mám takovou jako svízelnou situaci. Jsem na checkpointu číslo 16. A jo, a tady když spadnu na tomhle, tady jsou takový ty, víš jak projíždíš po těch úzkých věcech, prostě dvě úzké věci jenom na kola, tak ono se to stupňuje, jsou tady čtyři, každá z nich je jakoby delší, ta pasáž, a čím jakoby dál postupuješ, tak nejenom, že to je delší, takže to je logicky jakoby těžší, že se musíš víc soustředit, ale jsou dál od sebe. A ta poslední je dlouhá a široká, takže prostě si tam sotva vejdou kola a je nejdelší z těch všech. Prostě to zní jako strašná zábava. Prostě jenom, aby si řekl, nice, zas jsem spadl. Jo? Ne? Jo? Aha, a tady ještě takováhle prasárna, že ty tady teď musíš skočit a trefit se. No tak tohle se mě naštval. Tohle by mě naštval, kdybych teď se tady netrefil, tak by mě to fakt jako vytočilo do jako absolutně nekřesťanského stupně. To by mě fakt jako hodně naštvalo. Ó, můj bože. Už jsi u konce? Já jsem na checkpointu číslo 17. Jedu tady po rozpraskaném skle, který mi praská přímo pod kolama. Z nějakého důvodu. A najel jsem tady na platformu, co jsem v GTAčku nikdy neviděl, která prostě, když jsem na ní najel, tak praskla a já jsem se propad. A teď tam je díra. A nevím, jak to mám projet s tou dírou. Nevím, jestli jsem měl být prostě jako, jestli jsem na to měl jako jeden pokus. Ale nevěděl jsem, že v GTAčku ani něco takového je. A teď tam nemůžu dostat. Prostě jako nejde to. Ale podle mě to je poslední jakoby pasáž skillová. A pak už to je... Kámo, já spadl před checkpointem. Pak už to je prostě jako volný. Ale dobrá mapa to je, musím říct, jako fakt dobrá. Pojď, dobrý, jsem tam. Než to tam bude jednou. Tam propadne, super. Jsem vždycky chtěl. Ne, dvakrát tam ještě bude. Když to projedu, prostě... Jo, to fungovalo. Ty na to máš jeden pokus, a když to při tom prvním pokusu dáš dobře, tak to není složitý. Když to nedáš při tom prvním pokusu, tak prostě to je těžší. Dobrý, jsem tam! Let's go! Tohle je konec mapy, jsem o tom přesvědčený. Jo, vzal jsem předposlední checkpoint, kámo, a jdu na to. Rady, bohužel, prostě tohle vypadá jako DNF pro tebe. Je to fakt líto, jo? Mně taky. Je to fakt líto. A tohle je konec videa. Díky, že jste koukali, pokud vás to bavilo, hoďte like, napište cokoliv do komentářů a vidíme se zase příště u dalšího videa. Čau!